Ahoj všem, vítám vás tady. Ráda bych vás pozvala na online kurz mindfulness, protože vnímám, že tohle období není úplně jednoduchý. Hodně se pohybujeme naší pozorností tady v hlavě a hlava nám přináší do života docela dost komplikací, startuje spoustu strachů, hodně se fixujeme na naší minulost nebo na naší budoucnost a tam bohužel odpovědi na to, co se bude dít a jaký ten náš život bude, nemůžeme najít. A zároveň tam naše štěstí ani nebydlí. A já si myslím, že bydlí mnohem víc v té přítomnosti, v tom, aby jsme si užívali každý moment, nehledě na to, jaký je. Ale k tomu potřebujeme právě přesunout pozornost z hlavy někam jinam. Ale kam? A jak tu pozornost tam ukotvit, jak to víc trénovat a jak víc zažívat tady ty pocity radosti a toho naplnění, a té radosti ze života a té důvěry a síly, tak o tom se budeme bavit právě v online kurzu, který teď startuju. Budeme se vlastně potkávat vždycky v pondělí večer online, protože současná situace nedovoluje, aby jsme se potkávali živě, ale to nevadí. My se potkáme živě přes počítač. A budeme vlastně si povídat o mindfulness a budeme praktikovat nějaké techniky, které můžeme dělat kdykoliv, kdekoliv, nikdo to nemusí vidět a přesto to bude dělat velký kouzla v našem životě. Za to dám ruku do ohně, protože mi to takhle funguje a nejenom mě, ale všem mým spolužákům a lidem, kteří se s mindfulness potkali. A bude to 5 setkání, teda 5 pondělí a k tomu budou ještě 2 takový krásný a hravý a energický bonusy, o který se podělí zase moje spolužačky ze školy Mindfulness. A já se moc těším na to naše potkávání, na to, co spolu zažijem a na to, jakou hlubokou praxi vy přivítáte do svýho života a jaký velký změny se začnou dít po tom, co se vlastně začnete a začneme společně víc kotvit v té přítomnosti, v našem těle a v té radosti, kterou tohle to všechno přináší. Tady dál najdete dole víc o tom kurzu, o tom, co zhruba, čemu se budeme konkrétně věnovat a budu se těšit, že se budeme takhle pravidelně potkávat, protože to pravidelné potkávání dělá velký divy a my to opravdu v této dnešní době hodně potřebujeme. Tak jo, mějte se parádně a na viděnou. Ahoj!